Jižní Čechy. Kraj opěvovaný básníky, věčné téma malířů, kraj oplývající překrásně zadumanou přírodou a místy, kudy kráčela i ta nejslavnější historie naší země. Je povznášející sledovat, jak vzkvétá, jak se i v těch nejmenších vesničkách udržuje a rozvíjí tradice spolku a sdružení, jak ožívá přírodní, architektonické i duchovní dědictví, které nám tu zanechali naši předkové. Mají-li být peníze skutečně k něčemu užitečné, nejlépe se to odrazí právě ve zmíněných oblastech. Jihočeský kraj na ně každoročně uvolňuje obcím a městům nemalé finanční prostředky. Pojďme se tedy v našem seriálu postupně podívat, kde tyto peníze skutečně pomáhají. V lesích u Rožmitálu na Šumavě je ukryta křižová cesta, kterou může na vlastní oči spatřit jenom ten, kdo se nebojí vynaložit trochu fyzické námahy. Pokud má navíc romantickou duši, bude bohatě odměněn okolní přírodou. Z mnohých kapliček sice zbyly doslova jen haldy kamení, ale křižová cesta postupně dokazuje, že zmar je jí cizí. Letos povstala z pověstného popela kaplička svatého Jiří. Naše obec Rožmitál na Šumavě se postupně snaží obnovovat objekty sakrální architektury. Každým rokem získáváme dotace z Jihočeského kraje na opravu různých památek. Momentálně stojíme u kapličky svatého Jiří, na kterou jsme v tomto roce získali dotaci z Jihočeského kraje. Kaplička svatého Jiří je součást křížové cesty a právě proto se snažíme všechny tyto polorozpadlé kaple spravovat. Za námi se nachází kostelí Panny Marie Pomocné, kde pokračujeme v rekonstrukci. V roce 2012 se nám podařila opravit střecha a v současné době zpracováváme projekt na celkovou rekonstrukci. Ještě dlouho budeme napravovat zkázu historického dědictví, které se po mnoho let minulého století nehodilo do budovatelských plánů pětiletek a ideologie tehdejšího režimu. Důležité je, že přetrvala vůle těch, kteří chtějí napravovat, i těch, kteří jejich úsilí podporují. Tady doopravdy peníze pomáhají.